ještě jednou Mišáku a Johanko, tady je ten slavný bod, tady je tedy jaksi ta krásná louka krokusů, na který jsme prožili mnohý hezký chvíle a kam mi Michala se maminka Hanko nosila v oběd, jo, když jsme byli spolu a takhle jsme tady chodili na běžky. Tak a tamhle ještě jednou dole domeček, malý vesniček, kde si narodila. A tamhle jsou ty veliký hory, no už několik dní je krásně, jo. Tamhle jsou ty veliký hory. A tady je ta běžkařská dráha, tamhle dole stojí můj Sanibel. A já tě ještě teda zase znovu pozdravuju, takže na to nebo myslím. Dneska jsem fotil krásné věci, úplně pohádkové věci, potůčku, jo, zamrzlé potůčku v tom Mlínském potoce. A z toho budou krásné pohádky jednou pro tebe. Tak zatím. Čau, čau.